Dobrý den, milí diváci a příznivci všeho sladkého. Jmenuji se Mirka van Chyl Slavíková a provázím vás pořadem Pečeme s láskou. Dneska budeme péci ke dní učitelů, takzvanou pekařskou bídu. Co to asi tak bude? Je to žemlovka. Ale my si ji vememe trošku netradičně. A děti, protože to je ke dní učitelů, budou péci ze školní jídelny dukátové buchtičky. Takže pečeme s Eliškou a Petrou a pečeme s moc krásným chlapem, Pepou Karasem. Dobrý den, ahoj. Dobrý den, ahoj. Tak co se dáme? Čau, holky. Dobrý den. Co si dneska dáme? Stůl plný surovin, vidíme. Ano. No a protože žemlovka všichni známe z jablk, rozinky, z kořice, tak my si tentokrát uděláme sofistikovaný desert z tropického ovoce. Na žemlovku potřebujeme med a máslo, na kterém podusíme ovoce a zároveň máslem vymazáváme zapekací formičky. Potom potřebujeme sůl, cukr, limetkovou kůru, vanilkový cukr, smetanu, mléko a žloutky, abychom si připravili nálev, ve kterém máčíme toastový chléb. A protože já jsem stará Uča, tak já tady za tu Uču dneska jsem a ty jsi můj student. No, nemůžu si přát nic lepšího. Takže se do toho můžeme pustit. Ano. A buď tak laskav, nastrouhej do misky limetkovou kůru a ve své podstatě tam skutečně můžeš dát všechny tyhle ty suroviny. Mm-hmm. Jo. A je to jedno v jakém pořadí? Je to jedno v jakém pořadí, vysyp tam všechno. Všechno. Ale prosím tě pěkně, ze solí opatrně. Dobře, všechno kromě sůl. Špetku soli. A mezi tím, než připravíš to, co je potřeba, ano, tak já půjdu zaúkolovat naše. Než teda odejdeš. Ano. A tak řekni, kde bys to asi tak viděl? Já bych to viděl asi tady nebo tady. No a protože vím o tobě, že jsi tedy ze světa, já ti pro změnu do Kanady přinesu jednu myšlenku z Austrálie. Dobře. Jo? Kousek pergamenového papíru. Ano. Ten pergamenový papír si uděláš do formy, která je potřebná na tuhletu stranu stuhátka. Takhle to připneš a pak teprve strouháš, protože všechny nás strašně otravuje, když to strouhátko potom musíme mít a ta kůra je všude jinde, jenom ne tam, kde potřebujeme. Mm-hmm. Zbytek ti ukážu, až zaúkoluju děti. Tak, a my se do toho můžeme pustit. My si nejdřív připravíme těsto a dukátové buchtičky jsou úplně úžasné, protože vy tam vlastně v podstatě nepotřebujete čekat na žádné kynutí. Jo? To znamená, zaděláte těsto do pekáče, a já vám přijdu ukázat, jak se z jedné placky udělají malinké buchtičky, ano? Dobře. Dobře. No, úplně báječně, stačí. Stačí? Jasně, stačí. A teď koukni, teď ten pergamen vemu takhle krásně z toho struhátka. Nožem se škrábnu kůru. Struhátko je čisté. Výborně. Dej tam ty žloutky. Kdyby si potřeboval cokoliv vyškrábnout, tady hle máš. Trošku hle, a trošku budeme profesionální, jo? Nebudeme to dělat úplně tak jako doma. Dobře. Tak. Já doma živou bábu nedělám. To musím přiznat, že ji teď dělám poprvé v životě. Poprvé v životě a hned tropickou věc. Hnedka tropickou. No. Děda byl sice pekař, ale my jsme jeli přes ty štrudly a koláče. Ale to mě hrozně zaujalo, no, že jsi z pekařské rodiny. No. Tak jak to bylo s tím dědou? Pomáhal jsi mu? Já jsem mu pomáhal se zbavit těch štrudlů, musím se přiznat. Děda jsem vždycky v pátek čekal na tu 12. hodinu, kdy děda dokončí a jde na zahradu. A já jsem zase opačně z té zahrady přiběhnul a ukradl jsem štrudl nebo minimálně pár kousků koláče. Protože nejlepší je to, když je to teplý, že jo? Ty jako, jo, to je jasný. S mlíčkem to. Protože jsi mi říkal, že neumíš krájet ananás. Ano, neumím. Tak já ti ho ukážu. Neumím správně. Bez prstu. Bez prstu. Tak samozřejmě je to otázka, k čemu ten ananás budeme potřebovat, že jo? Chceš-li mít ananás v celku a krásný, tak se vyřezávají jenom takovýmhle způsobem ty středy, kde máš takový ty čumprličky, jestli si to uvědomuješ, ty hnědý. Jo, ale to my nepotřebujeme. A z toho nám vzniká potom ten krásný, šikmo krájený ananas, jo. Ale my to budeme krájet zcela prozaicky. Tak takhle bych to ještě zvládnul asi. My nepotřebujeme kolečka, my potřebujeme kostičky, takže ten ananas si rozkrojíme tímto způsobem. A jenom vemeš ten střed tímhletím
krásným tahem prostě z toho vykrojíš tu dřevitou dužinu. My potřebujeme půlku ananasu, což tady teďko máme. Mirko, ano. Můžeme se jenom zeptat, teďka, když jsme to zamíchali, máme si to vyklopit a propracovat, nebo... Tak, to si už myslím pamatuješ. Buchty už jsme spolu pekli, takže tady nemáš těsto a chci je krásně propracovaný, protože správné těsto na buchty se co? Nesmí lepit. Výborně a musí být hladké. Všechno ovoce nakrájené na kostičky dáme na pánev s máslem a medem. Pepo? Ano? Řekni, jak jsi se stal slavným. Náhodou. Myslím, že náhodou. Ano, abych ti řekla pravdu, mě to totiž strašně zajímá. Jo. Kdo tě přihlásil do soutěže o misáka? Já musím jak přiznat, se to řekne? Mr. Čenk se jmenovala ta soutěž, ta česká. No. A kdo tě do toho přihlásil? Přihlásila mi rodina. Nakonec se rozhodovalo vlastně, že jsme si střihli, jestli tam půjdu teda nebo ne, protože jsme se nemohli shodnout. Mně se tam moc nechtělo. A proč jsi tam nechtěl? Tak člověk má nějaký ty svoje předsudky, jak to bude a jaký budou ty lidi, že jo. Takže já jsem si říkal přece ve 30 nebo v 31 už do takovéhle soutěže nemůžu jít, do soutěže krásy. Takže... Ano. Tak už máte tu jen ananás. No. No a nakonec to dopadlo tak, že jsem teda vyhrál. A... Tedy týdny na to jsem odlítával do Koreje. To je naprosto teda báječný. Já si to totiž myslím, protože jak já jsem měla už tu čest tě poznat, no, tak jsi úplně normální, skromný kluk. Že jo. A tak mě mezi ty misáky nějak moc teda vůbec neposlouš. Já jsem si myslela takovýho nějakého metrosexuála, že poznám a ono prd. No. Poznala se úplně obyčejného kluka z Kanady. Pepu z Kanady. Zklamal. Jak se ocit v Kanadě? A my jsme emigrovali. V 84. jsme emigrovali, v Čechách bylo komunismus, moje rodiče oba dva antikomunisti, takže mazali jsme si to pryč. A jak si, já mám takovou otázku, abych nakrál to mango. Tak, taky na kousečky. Postav ho a takhle si s toho udělí plátky, že ne, tady už jsem na pecce. Mm-hmm. A pak mi z toho zase uděláš krásný kostičky. Mě by zajímalo, jak vám říkají vaši kamarádi nebo přátelé. Různě, podle toho, jestli jsme někde mezi lidma, nebo jestli jsme v soukromí. Když jsme mezi lidma, chtějí si mi dělat srandu, tak mi říkají, jeden kámoš mi začal říkat krasoň, což se teda chytlo, ale jinak mi říkají Pepa nebo Joe, mi říkají hodně lidí. V Kanadě mi všichni říkali Joe. Já mi budete říkat vy, holky. Tak já nevím, jak by se vám to líbilo, nebo... Prince krasoň, krasoň. No tak to ne. Pojďme se vrátit k tomu našemu tématu dnešnímu. Pečeme ke dní učitelů. A myslím si, že není vůbec nezajímavý si povyprávět, jaký jsou školní jídelny v Kanadě. Prosím tě, posuň se tam a vymazávej formičky zároveň. Než, dobře, chápu. No. Školní jídelny v Kanadě jsou tak, že vlastně mimo pizzy, hamburgerů a takových připravených už sandviče a takovéhle věci, tak tam se přímo jakoby nevaří. Když to není soukromá škola nějaká, střední nebo tak, tak se tam moc nevaří. Takže to teda není vůbec o moc zdravé výživě, veď? No, není to moc o zdravé výživě, no. Formičky vymazáváme máslem a vysypáváme mletými oříšky, aby se nám to úplně přes tak k tomu nepřilepilo. Tak to stačí? Výborně, stačí. Já. A protože používáme kešu oříšky, tak nám zároveň dodávají úžasnou chuť k tomu. A jak jsme na tom tady? No, já myslím, jako, že už... Takže to těsto můžete dát do pekáčku. Prosím pěkně, já rozprostřit to těsto po celém tom pekáčku, jo? Krásně. Toastový chléb si necháme vždycky chviličku nasáknout tím naším nálevem a dáváme to do zapékacích misek. Ty si vyndej polévkovou lžici a krásně rozdělíš veškeré ovoce na ty čtyři mističky. Nálev na ten toastový chléb máme vyrobený ze smetany, mléka, cukru, žloutku, vanilkového cukru, špetky soli. A v tom vždycky necháme toastový chléb trošičku malinko nasáknout. Nasáknutý vložíme do zapékací misky. A co potom? Nyní všechno ovoce rozděl krásně na ty mističky, na ten toast přesně, pokud možno úplně nejpřesněji. Tak to doufám, že vyjde. Něče, zase tam hotový. No, ještě právě nám to nejde, jako, nevíme, jako. Moc nám to nejde, tak počkejte, já se na to jdu podívat. Ale holky, že to máte krásný, na co si stěžujete? No. Co?
Tak a já, protože vám to chci ujednodušit, tak vám teďko ukážu takový maličký trik k dukátovým buchtičkám, protože všechny zcela určitě znáte, že to je neskutečná práce dělat stovku, dvě stovky, protože když je větší rodina, tak se teda toho sní hodně. Ale my to tak neděláme. Půjčte mi ten pekáč, já si to jenom doupravím do toho rohu a vezmeme si kartu a tu kartu namáčíme do oleje a takhle si přesně půlkou, vidíte mě? Uh-huh. Půlkou si jakoby rozkrojíte tím olejem to těsto. Uděláte další půlku, abyste měli dokonalý, krásný. Holky, k tomuhle můžete klidně používat moje bankovní karty, protože ty jsou taky úplně na nic. Ale myslím, že u těch buchtiček by se dali využít. Jo, přesně tak. Pěkně rozkrájíte to těsto na tom plechu. Jo? Nezapomeňte máčet do toho oleje, protože ty buchty se tím nespojují, neslepují a krásně se potom dají trhat. Kam? No to je nádhera. Ježiš, kdybych vždycky měla takovýhle studenty. No, mám vždycky na tu konečnou fázi. Jako tu přípravu tam jako je baví, ustalo. Ale to je tu konečnou fázi. Zrovna tak, jako jsme to dělali v tom prvním momentě, tak uděláme ten toustový chléb, který namočíme a trošičku ho jakoby k tomu přilepíme. Jo, takže všechno krásně nechat namočit. A to, co nám zbyde z toho nálevu, ještě potom zalejeme. Dobře. No a posypeme oříškama a můžeme jít do trouby. A to je vše, jo? Ne, protože my si děláme přeci lahodnější, lepší žemlovku, ano. Takže budeme muset ušlát ještě sníh a budeme ještě muset udělat čokoládovou omáčku. Sníh na žemlovku? Jasně. No, my máme žemlovku hotovou. Na ovoce jsme dali druhý plátek toustového chleba namočeného ve smetanovém nálevu a posypali jsme to kešu oříškama na vrchu pro ozdobu i pro chuť. No a nyní už můžeme jít rovnou do trouby. A ne, jak dlouho se to bude nějakou teplotu? Žemlovku pečeme asi tak na těch 180, 190 stupňů, protože to není obrovská buchta, která potřebuje dlouhý čas, tak proto je i vyšší teplota, aby nám to příliš nevyschlo. A zhruba tak plus minus těch 20 minut stačí. No a děvčata, do trouby. Už máme taky hotovo. Ty na buchtičky se taky těším. A buchtičky pečeme na 200 stupňů a taky tak těch 20-25 minut. Zase je to o tom, aby jsme měli šťavnaté a nevysušené. Žemlovky máme v troubě, buchtičky se nám také pečou a my si už připravíme sníh, kterým nazdobíme žemlovku a necháme zagrilovat. A děvčata se pomalinku pustí do vanilkové omáčky. Já už bych se pustil do čokolády. Nepředbíhej událostem. Dobře. Bílky a cukr dáme do stroje. Ano. A necháme šlehat. Tak děvčata, z trouby ven. Dobře. A my? My si tady očistíme metličku. A už si můžeme dát sníh na žemlovku a zpátky do trouby. Zpátky do trouby potom, jo? Jo, na chviličku. A kolik toho sněhu si tam dáváte, ne? Já ti ukážu jednu a pak už si budeš hrát sám, jo? Já bych se vás chtěla ještě zeptat jako poslední otázku. Ale furt mi vykáš, tykat. Dobře, tak tebe. Jestli už jsi si našel nějakou lásku na ženění? No ještě nenašel, holky. Ještě já domů lásku ještě nemá. Ne, ještě ne. Já si myslím, že jako se mnou asi nikdo nevydrží. A musela by ta láska umět pít? Jo, 100%. 100% musí umět pít. Tak když je z pekařské rodiny, tak to skoro je jasný. Ty si na tom vytvoř, jaký jeho ježečka chceš, cokoliv chceš, protože já myslím, že to je to taky takové určité kouzlo a dekor, jak to vypadá pěkně. Děvčata, vy si prosím vás pěkně nalejte to mléko, jak jsme si říkali, že připravíme krém. Dáme 2/3 mléka do hrnku a v misce rozmícháme 1/3 mléka s práškem a cukrem, ano? Ještě tohle je důležité, aby jsme to trošičku malinko pocukrovali moučkovým cukrem, protože on ti skaramelizuje a zatáhne se krásně ten bílek při tom grilování, jo? Jak dlouho už teda pečete? Profesionálně?
Ježišta, a víš, to je hodně netaktní. Jo. Tak já to nemyslím, jako já myslím... Vzhledem k tomu, co jsem nedávno oslavila, ti povím, no dobře, tak 35 let, no. 35 let. To je hrozný věk. Tak to vypadá to ale dobře, ne 36. Děkuji. No nicméně je pravda, že zpečení za trest se stala velká vášeň. Jo, zpečení za trest, jo. A proč za trest? No protože já jsem měla tatínka neskutečně velikého pragmatika, víš? Mm-hmm. Takže jsem musela mít řemeslo, které mě vždycky za všech okolností uživí. A nemohla jsem se stát malířkou nebo či jinou výtvarnicí. A co byla srdeční záležitost, mimo teda pečení? Všechno okolo výtvarnictví, ať už je to malování, protože já maluju obrazy jako koníčka. Jo. Samozřejmě k tomu by hodně přispělo potulování se taky po světě. To čím? Jasně, no tak co s tebou nadělám, jo? Ten nejkrásnější ti dám, ten je tedy ode mě. Já si jenom s tím nejmíň, když tak. A proč nejmíň? Ty nemáš rád sníh. Já mám rád, ale... Naližování. No. Ale dobře, tak zpátky do trouby. Máme to rozpálené na grill. Na tom grillu, tam je velice těžké říct čas, protože to potřebujeme jenom do hnědé barvy. Takové karamelové, takže je to otázka toho, jak jsme rozpáleni, čili hlídat, pozor, hlídat. Mléko do kastrůlku. Ještě je dobré vám říct, já se dost často setkávám s tím, že mě hospodinky říkají, že se jim podnik nedaří, že ho připálí a tak dál. Děvčata udělali velice správně jednu věc a to, že cukr rozmíchali v mléce s pudinkem. Protože cukr nám rychle karamelizuje, a což se nám tedy stává v tom mléku, když to dáme hned a zapomeneme na to, protože samozřejmě víme, že hospodinky mají strašně moc práce, jenom nebejt u toho vaření. Zalejeme s tou metličkou v ruce, prosím, jo? Za neustálého míchání vlijeme, tak šup, ne, do toho mléka. Metličku do mléka, tak. Aby jsme si byli jisté, že se nám provařil puding, tak stačí, když zmizí pěna na povrchu. Vždycky necháme vařit tak dlouho, až nám z pudinku zmizí pěna. Protože už máme všechno hotové, tak si ještě uděláme takovou závěrečnou dobrutku, čokoládovou omáčku. Je to úplně jednoduchý. Zahřejeme si smetanu, do té smetany rozpustíme deluxe tmavou polevu. Necháme to rozehřát a pak si žemlovku tím polejeme, čímž zvýrazníme tropické ovoce a zvýrazníme vůbec chuť a také s tím uděláme tím pádem tu žemlovku elegantní. Čokoláda dělá všechno. Žádná pekařská bída to není. Správně. Stůl je prostřený a vše se nám zadařilo, alespoň tedy doufám, co říkáš, Pepo? Já si myslím, že jo, co myslíte, holky? Jo. A jako ta úča tedy, ti dávám jedničku s hvězdičkou, protože jsi byl vynikající pomocník. Děkuju. A ještě mám jeden dotaz na tebe a chtěla bych vidět, jak ty budeš vlastně v Čechách dál pokračovat. Budu pokračovat, teďka budu moderovat na Barrandově, ale jak se koukám na to, když mi moderování nevyjde, tak přijdu za váma dělat cukrářku. Fakt, jo? No to je úplně báječný. Myslím, že děda by měl radost. Asi jo. Tady máš palíček produktů doktora Edkra i s knihou receptur, aby se ti snadno peklo. A stejný balíček obdrží i autor vítězné receptury k dnešnímu kolu, jehož jméno vidíte na obrazovce. Receptury na příští týden mají trošku zvláštní název a neboť chci žertovné moučníky. A mně už nezbývá nic jiného, než vám říci, mějte se sladce, protože my už máme potřebu také zakrojit. Jedem na to. No, jak vás překvapilo vůbec všechny to, že jsme dávali ananas a mango do žemlovky? Co říkáte? Je to takový zvláštní. Chutná ti to? Mhm. A čokoládička. Hele, ty buchtičky. To protože já svý žemlovky znám, no ale ty vaše buchtičky, jo. Takovýhle, kdyby byly ve školní jídelně, co? To já taky zkusím. Myslím, že to můžete jít učit vaše paní kuchařky. Pomocníky máš tady dobrý milko. Já si myslím. A ještě ti chci říct jenom tak jako mezi námi. Jestli pak víš, že žemlovka za první republiky se dělala slaná z morku kostí. Jo. A já nevím vlastně, kdy se urodilo ten hezký název pekařská bída, když i za té první republiky dělají velice dobrou.